si polívám ty kopřivy, ne? Ne. Jako jsem volil klacek. Víš, to se tak dělá. Přijdem za maminkou a ona udělá nový zase. A dělá kamen! Tak já ji vydám. Fuj, to je nechutný. To je nechutný, to se nejí. To se nejí. Takový kamen se, takový kamen se nejí. Než už se budlí, než už se budlí. Ha, budlí. Ha, ha. Anička? Kámen. Ani trávu. A ani listí. Ani. Ani hlínu. Kousa. A kamení. Žuža, všechno, co najde. A kytičky, taky žuža. Všechno, co najde, tak to užužná. Víš? Tak to musím.